Victoria Secret chytá. Dobrá trefa, ty vole, až natočený. Seš píča? A to stačí jako vrdo pitu, no. Že já te píče, co jste to tam dali, ty p***. No, tak to si dělá ty p***. Jo, z boku, no. Bacha, vole. Mám trochu držet. Děkuju. Nope. Ta kamera taky běží. Okay. What the fuck? Really, nigga? Okay. Allahu Akbar! Hrajeme Martina, ty jak se tady modlí. Martin ho nakopne do zadku. To jsem poslal. 12-1. Byl na YouTube. Tady ty lidi se spojili, aby vzniklo tohleto retardovaný video. Každý o sobě něco řekněte. Skluzan Tavič. Nevíte někdo, kolik je 432? Řekni, dát tam fofrič. Co bys nám řekl ty? Dát tam fofrič. Chceš si tak kouřit. Je, no jasný. Martina, ty dát tam fofrič, že? Neznáte. To je. Mám hlad. Oh my god! Wow! Oh my god! A j***a, tam je to asi kryt. Tady uklik družku. Ahoj. Pozdraví Arčura. Pojď se volat. Lepší úvod jsem měl, ještě tenhle mi tam chybí. Pojď taky něco udělat. Pojď vole, pojď. Pojď jdem sem do kruhu. Dámy a pánové. Nebyl jsi tam vidět. Nebyl jsi tam vidět. Tak udělal jako. No, no. Máš to zrovna 07 James Bond. Já jsem Bond. James Bond. Takže čau, já vás zdravím, tady je velký rýpa, vítám vás. James Bond. A čemu vy se furt smějete, píče? Protože on mám nějaké... Nemluv! Wasserwaage. Ne, co děláš, ty bile? Já u taky. Všichni běžte. A já nemám. Běž takhle. Hej, pojďte, to už není vody. Dámy a pánové, přichází velký. Musíš to tady uvolnit, nebo tady, nebo tady, nebo tam, nebo tamhle. Je tak chcete. Buky, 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 harino sem, harino sem. Nevím. Žabaky dm, žabaky. No, jaká velká žába, skokám, nevím dál. Pojď mi na hopa, pojď mi na hopa. To počkej. Fakt nevím. Neber to, neber to, neber to! Haló! Haló! Haló, volám Zadara? Skoro! Kouno prvu, žabáky dáme, žabáky dáme, žabáky! Koho naporobuju? Nikoho, nevím.
Ty vole, a ty jako... Nemám to! Tady Zadar. Halo! Tady Zadar. Skoro! Musíš tam tohle video sponzoruje Travel Gang. Kluci, je mi to líto, ale jedu. Ahoj. Ahoj. Já nesnáším loučení. Eliško. No? Už běžím. Já fakt musím. Zavolej mi žabáčku. Žabáčku? Dala mi číslo. To vidím. Pokradli mi župan! Co ty jsi? A dovolte. Já jsem herec, Ladislav Županič. Ty Županič! Žabáky dáme, žabáky dáme. Je, díky, mám číslo. Jdeš, Peti? Už je čas. Ztratil jsem župan. Co ty jsi? No dovolte, já jsem herec. Hej, Ladimír Županič! Tak to by bylo z dnešního videa všechno. Mějte se krásně a poslouchejte hudbu. Čus!